se podívat na to Valorant video, na který jsem vás tady natýzoval. Já myslím, že ano. Jako hodně jsem se musel držet, abych se na ně nepodíval sám, chlapi, protože to videjko má pěkný náhleďák, takový meta náhleďák. Má to docela málo views na to, jaký to má náhleďák, takže jsme u zrodu něčeho možná, počkej. Něco odchytneme v plenkách. Jmenuje se to, ano, něko... jmenuje se to Valorant zabil CSGO, kontroverzní název musí být, je to z kanálu Avko, Valorant zabil CSGO, tak se jdem podívat. Ano, na někoho udivení tohle může být docela překvapko a něco, co může těžce rozdechávat. Ale realita může být jiná, než si myslíte, a tohle je jedno z témat, o kterém podle mě nikdo nemluví. Zdravím všechny, tady je zase váš oblíbený spekulant, milionář. Zdravíme špekulanty. A největší kritik videoher Avko, a dneska si na férovku popovídáme, proč jste, okay. Valorant zabil CSGO. Chceš si otevřít nějakou bednu v CS2? Dneska tak ne. Počkej, mám pro tebe krásnou nabídku, protože na Keydropu máš na výběr z velkého množství kejsek. Necháme tady reklamu, dropy, ať má chlap. Pravděpodobnost na skin máš. Stránka je kompletně v českém jazyce, takže se krásně zorientuješ a navíc můžeš na rohlíky jako já. Poslední... Je to Counter-Strike 2 stránka, kde můžete instantně prodat svoje skiny do reální hodnoty. S mým promokódem AVKO.CZ díky mně můžete dostat ještě 3% bonus k prvnímu prodeji. No a prodej, ten je doopravdy fakt instantní. Vyberu si skiny, které chci prodat. Tady dáme, kam chci, aby přišly peníze. Je tady krypto nebo je klasický kreditní karta. Tady nezapomeňte dát můj promokód AVKO.CZ, abyste dostali bonus. Vše tak to potvrdím a bum, proběhlo to naprosto hladce a rychle. Mimo to můžeš získat i bonusy do $50. Tak se určitě běž podívat dole do popisku. Díky moc a pojďme se podívat na video. Dobře, to dejme, jdeme na video. Valorant zabil Counter-Strike Global Offensive, tak pojďme maličko vzpomínat na moment a na začátek, kdy vyšel Valorant jako takovej, abychom to pořádně celé pochopili. Tak počkej, si... fact check, to můžu fact checknout, tohle točí tak schválně. Popcorn nebo něco dobrého a pohodlně se usaďte, protože tohleto, to bude ještě zajímavé. Valorant, ty moje sklíčko. Na první pohled nezačínal v tom nejlepším. První koncepty byly totiž docela goofy a jako na první pohled se nezdálo, že by jako takového giganta, jako je CSGO, mohlo něco svrhnout CSGO. Jenže tady byl takový menší problém a to, že už od vydání hry, teda respektive od vydání oficiální bety, se Valorantu podařilo udělat takový větší výprask už na samotném začátku. Hra totiž byla mnohem lépe než to, co jsme viděli předtím, a všichni se tak nějak začali bát toho, nebo respektive to předpovídali, že tato hra doopravdy zabije sérii Counter-Strike. I'm here to answer the question, is Valorant gonna kill? To by bylo, kdyby všichni přešli na Valorant. Nebyli Valorant. Zdali kvůli této hře umře CSGO. Měli proč, protože společnost, za kterou stála tato hra, byla Riot Games. A ti jsou slavní svými pravidelnými aktualizacemi ve hrách, jako je například League of Legends. Je pravda, kde to máme. Naopak na druhou stranu společnost Valve, která teda... Kam je by nějaké staré už? ...stojí za Counter-Strikem, kdo teda neví, vydává... To je vypadá Ježíš. ...aktualizace fakt... Ale jako starý. ...málo kdy. Tohle bylo doopravdy fakt žhavé téma. A schválně, kolik z vás aspoň minimálně vyzkoušeli Valorant i přes... No přiznejte se, čet, zkusil jste někdy? ...že jste teda Counter-Strike hráči. Podle mě jste všichni minimálně byli aspoň trošku zaujetí touto novou hrou. Na první pohled se ale mohlo zdát, že je to taková kreslená napodobně na CSka, což teda logicky nebyla, protože pokud by doopravdy byla, tak si nemyslím, že by... Počkej, co je ta čísla? Kreslená napodobně na CSko to opravdu není, je to... taktičtější CSko. A to mi nikdo nevezme. Někdy měla takový úspěch, který zažila, a proto vývojáři museli přijít s něčím. Čau, Martínek. Valorant přivedl na trh nový koncepty a i přesto, že mnohé věci jste teda převzal z Counter-Strike, tak zaimplementoval nové herní elementy, které tady ještě nikdy nebyly. A velkým způsobem tím ovlivnil FPS hry jako takový. Porovnejme například výbuch Spikeu a bomby v Counter-Strike. Spike teda vybuchuje úplně jiným způsobem a instakilne vás v jeho rádiusu, kde teda na druhou stranu bomba v Counter-Strike vám pouze jen ubere damage, a to skoro úplně všude na mapě. Byly tedy určité nové vlastnosti. Zajímavý rozdíl. Mechaniky hry, které zaujaly většinu hráčské báze. Mimo nové využívání všech schopností, to mohlo být například vylepšené buy menu, kde vám to ukazovalo, kolik... To je pravda, to... Skopíroval potom Counter-Strike, ne? ...kolik peněz budete mít do příštího kola. Mohli jste tady taky hodit svému teammateovi, aniž byste mu tu zbraň dali fyzicky. A nebo například zpátky prodat zakoupenou zbraň. Další z věcí si hráči oblíbili tuto čistě do... Krása, Martínek. ...záležitost. A to tady tu animaci. Pokaždé, co eliminuje. To taky skopíroval potom CSko. Přítelé, tak vám to dalo tuto... To mě hodně vadilo, jsem potom zkoušel Counter-Strike, po nějaký jsem hrál Valorant, že jako by jsem nevěděl, že jsem týpka fakt zabil nebo ne. Můžu to furt kontrolovat, že to neudělá žádný zvuk, to je prostě úplně... Bez toho už nemůžu žít. Satisfying animaci. To máš, že ve Fortnite to trochu máš aspoň indikátor.
Tak jo, máme novou, funkční a zajímavou hru. Teď dělá to zvuk jako novodobě Melik, že jo? Teď už jenom stačí přilákat nové hráče a udělat větší hráčskou základu, než má Counter-Strike. Boom Valorant udělal úpravy, co se hratelnosti týče, a bylo viditelné, že například střelba jako taková ve Valorantu je mnohonásobně lehčí než v Counter-Strike. Nebude. Global Offensive. Nebude asi říkat ty věci, hráči. V Counter-Strike cvičili 24-7, tak ve Valorantu nehrál takovou roli, že se vaše postava nijak jako nějak nezrychlí. Nebude asi takhle na Valorant. Podle toho, jak jste se hýbali. Nedělalo mi, nedělalo však, kamo. Bany. Hrál jsem x 1000 hodin CSko. Hop. Když si pulil smoke, tak si nevěděl, jestli někoho zabil nebo nezabil toho smoku, pokud jsi nepodělal doprava nahoru. A další mechaniky prostě byly fuč. Nebo představte si, kolik line-upů na každé mapě. Jediné, co dělalo, byl zvuk toho, že si hitl do toho tělíčka, že jo? Nebo do hlavy, hlava dělala trochu jiný zvuk než tělo. Jako CSGO hráč museli znát. Ale v Goučku nedělalo zvuk, ty to někoho zabil, že to udělal. Smoky, flashe, molotovy. Kde na druhou stranu ve Valorantu, tady vám stačí jen otevřít takhle. No zjedej, kam tím jít, hodím videjkem, chlap, ale. Okýnko, kde můžete naklikat takhle smoky bez toho, abyste věděli, jaké máte házet. A bum, máte hotový execute. Tím neříkám, že ve Valorantu nejsou žádný line-upy, ale snad chápete můj. Není moc line-up ve Valorantu, no. Point. No, jako zatím moc nechápu ten point, takže. Popisuje ty hry jako hezky, ale nevím, kam tím mířím, tak schválně. Bylo jasné, že Valorant se hratelností od Counter-Strike docela dost odlišoval a jeho hlavním skill-based aspektem byly schopnosti. To souhlasím. Jeden z největších Counter-Strike youtuberů varoval, asi ho někteří z vás znáte, znám, na to znám. Dělal videjko, kde na konci takto porovnal tyhle ty dvě hry. Valorant and Counter-Strike feel like the exact same game, but when you drill down into the details, you find a much simpler and more organized game in Valorant. It also feels a lot easier to play than Counter-Strike. I think it can be best summed up as Valorant is Counter-Strike on easy mode with abilities. Valorant je Counter-Strike v lepším módu s abilitami. No, jako asi jo. Takže je to víc prostě user-friendly, no. Když k tomu sedneš, tak prostě je to hned susné. Když to CSko jakoby... Nevím. I složitější. Valorant byl celkově designován pro širší publikum a ne pro tak kompetitivní a upocený hráč, jako jsme my například mývali v Counter-Strike GO. No a kvůli tomu tady nastal takový problém. Konkurenční hra rostla, měla veškeré funkce, co neměl CSGO, okay, problém. Anti-cheat, časté vydávání aktualizací a tak dále. A pro lidi bylo jednodušší si zahrát Valorant, kde nemusí tolik tryhardit a drtit všechny věci. No ale nakonec přišlo něco, co no nevím, jestli je to jako pravda s tím, kolik už máme agentů. Snad nikdo nečekal. Counter-Strike Global Offensive se nakonec dočkal přepracovaného kabátku a vydání Counter-Strike 2. A tím to podle mě ještě celý víc ukončili možná. That's over, pes! Dostali jsme světlejší a vizuálně hezčí hru, nové smouky, nebo například i nohy. Jenže tady nohy jsou byly takové novinky, které zdánlivě napomínaly Valorant. Mohla to být například tato spodní funkce, kde vám to dává animaci a sound effect pokaždé, když eliminujete nepřítele. Opiš si domácí úkol, vole, ale trochu to pozdějí. Podobné bybenu stejně jako má Valorant, s možností prodávání zbraní a utilit, nebo samotnou úpravu hraných kol z MR15 na MR12, to znamená, že v předešku... Jo, kámo, to je vlastně pravda, oni... Kamu, taková legacy, no má je 16, do 16, jestli 16, 14 vždycky, vole, že s kámošima malejma, vole, bobíkama jsme to hráli, a normálně po 20 letech to změní na 13. Čus, čus, Vavko, vyskočilo to na mě, chlape. Přišlý verzi Counter-Strike jste museli hrát 16, abyste vyhráli celý zápas, tady vám stačí hrát 13. Takže bylo jasné, odkud se vývojáři prostě inspirovali. Hráče to ale tenkrát asi tolik nezajímalo, protože byli rádi, že po tolika letech se zase něco začalo. No, mě zajímalo, jaký je tam sentiment teďko, ale jestli jsou rádi za tu dvojku nebo ne. Dít se jich oblíbenou hrou a na chvíli světla taková naděje, že Valve zase něco začnou dělat. No a nakonec je tady ofiko vyšel Counter-Strike 2, kdy všichni dostali přístup, tak to jednoduše znamenalo, že naše oblíbené CSGO tím muselo skončit a to na dobro. Jo, takhle, clickbaitík, vole, jakože takhle udělaný clickbaitík, že to ukončilo Goučko, vole, aha.
Chytré. No dobrý, Avko, ale co to jako zase meleš, protože čím jako Valorant zabil CSGO? A když se nad tím tak trošku zamyslíme, tak CS logicky není to, co bývalo dřív Global Offensive. Teď, když si zkusím zapnout CSGO, tak je to mega refreshing a ten aim a movement jsou prostě věci, které tady chybí v Counter-Strike 2. Když přišel Valorant na herní trh, tak ukázal nový směr, jakým se mohou FPS hry vyvíjet do budoucna a jak přelákat větší publikum. Publikum, které nestojí tolik o všechny ty hodiny toho grindu. Valorant to kopíroval z 1.5 a 6 a CS 2 pak hezky od nich, back to back to back, triple champ. Aby se naučili veškeré mechaniky. CS 2 se teda viditelně ponaučila ze své chyby a teďko momentálně se snaží udělat hru více jako casualní a víc friendly pro začátečníky. Co teda... To je možný určitě. Nehrál jsem tolik CS 2, ale jakoby vypadá to víc Fortnite-ish. S čím přišel? Což jakoby je meta. No, rozjebaly se mi ty alerty, podle mě, to nebude hrát celý určitě. M4RR Potržítko je členem společnosti už 7 měsíc, Kozel, zdravím. Jsem nějaký delay divný, ale díky moc, Marci, za 7měsíční resub, Kozle, děkuji. Děkuji. Dřív Valorant, že udělali tu hru lehčí. Zdravím, dobré dopo. Lehčí a víc jakoby snadnější na nastavení. Stačí se podívat na poslední aktualizace, které Valve dělá. Místo to, aby například zlepšili movement nebo střelbu, tak aby byla podobná jako v CSGO, tak přidává toto označení sajtu na Miráži, aby prostě nováčci věděli, kam mají plantovat bombu. Nebo například, které Valve co, dělá. Místo to, aby například zlepšili movement nebo střelbu, tak aby byla podobná jako v CSGO, tak přidává toto označení sajtu. Já tam jsou takovéhle čárky, jo, na sajtech, vtf, vlastně jak ve Valorantu, zajímavý, ale my tam máme hezčí, když máš bombíská, to tam svítí celý, to mi dělá dobře. Jak to bude ten styl vyrykat, to je něco, co bych taky chtěl do budoucna dělat, právě až budu mít jako tady nový mikrofones zítra, za 17 youngů, 1000, tak takyhle vyrykat, prostě kde jenom mluvíš, vole, tak to bude... Pohodě, to je s tím mikrofonem. Aby prostě nováčci věděli, kam mají plantovat bombu. Nebo například tento nový crosshair na smoke, který pokud jste teda chtěli mít v CSGO, tak si to museli sami nastavit přes speciální konfy. Tady to na druhou stranu je zjednodušený a Valve to takhle rovnou implementovali do hry. Je toho podle mě spoustu, co Valve zjednodušili oproti CSGOčku a jsou to věci, které neho. Takže jaký je závěr, to mě teda zajímá, jak to uzavřeme tady to. Usnadňují tuto hru. Na tom teda není špatně, když se nad tím tak zamyslíte. Counter-Strike díky tomu bude dál růst, přibude více hráčů a tím pádem i více peněz do kapsičky Valve. Pokud by tenkrát nevyšel Valorant, tak by série Counter-Strike nikdy nebyla taková, jakou ji známe teď. Moderní trend, který tato hra ukázala, totiž na dobro změnila CS. Všichni chtěli, aby Counter-Strike byla vylepšená verze Global Offensive. Což jsme teda jako z části dostali, nakonec se z toho vyklobala ale jiná věc a trochu jiná hra, která je sice nádherná vizuálně, ale hratelně mnohem lehčí, než kdy byla dřív. A proto tato jednoduchost Valorantu zabila náročnost hry v Counter-Strike Global Offensive a hru jako takovou. Teď je otázka, jestli je to overall W anebo ne. To by mohlo zreprezentovat aktivní player base na Steam charts. Kvůli čemu se teda vývojáři ponaučili ze svých chyb a vydali hru Counter-Strike 2. Co bude dál, to nikdo nevíme, to už ukáže jenom čas. A uvidíme, co budou chtít vývojáři dělat do budoucna s Counter-Strike 2. To ani nic nezmění na tom, že Counter-Strike Global Offensive už tady nikdy nebude. Cool. Takové to videjka mi ale tady CS chybí. Jakože videjko W, jenom nevím co vlastně teda, čekal jsem to ostřejší, že tam bude řečený, co je teda lepší a proč. Jako ve finále prostě tomu CSku, vole, je to taková symbioza, že prostě se to navzájem si to pomáhá, no, je to prostě to zdravá competition, že CSko má competition, vole, a Valorant jakoby obvykle taky odek živa, takže se můžou předhánět navzájem a nejlíp z toho jdeme jakoby hopefully my. Gary! To srdíčko na to, že nikdy nehrál týbek Valorant. Aha. GG.